spíše toho uvadajícího svalovce s italským jménem Stallone. A Stallone znamená český hřebec. Tak tento hřebec, nebo spíše valach už teď, natočil další pokračování Rockyho Balboy. To je takový ten pán s tím kloboučkem a ručníkem, který vždycky udělá pis ho a jeuvajs a lidi jsou z toho úplně celý pryč. Ale prý se jim to zase povedlo. Rocky Balboa má svá nejlepší léta za sebou. Žena mu zemřela, syn se ho straní a Rocky prosperuje jen díky zašlé slávě. Situace se mění, když se v televizi objeví virtuální simulace souboje Rockyho a úřadujícího mistra těžké váhy Masona Dixona. V simulaci Rocky vyhrává a to se Dixonovi nelíbí. A tak Rocky ho vyzve na skutečný souboj. V pořadí již 6. film o boxujícím italském hřebci dělí od prvního dílu 30 let, přičemž i v tomto případě se ujal scénáře představitel hlavní role Sylvester Stallone. Ten film i režíroval a pojal ho coby nostalgickou poctu dávné legendě, která naposledy povstane z popela, aby se důstojně rozloučila se svými fanoušky. You don't have it. And you got arthritis in your neck. And you've got calcium deposits on most of your joints. So sparring is out. I had that problem. So what we'll be calling on is good old-fashioned blunt force trauma. Horsepower. Heavy-duty cast iron pile-driving punches that will have to hurt so much they'll rattle his ancestors. Every time you hit him with his shot, it's got to feel like he tried kissing the express train. Kariéra Sylvestra Stallona v posledních letech stagnovala, díky čemuž se mu na 6. díl Rockyho těžko scháněly peníze. Rozpočet se nakonec ustálil na střízlivých 24 milionech, přičemž sám Stallone se ujal role výkonného producenta. Nyní může být spokojený, neboť dobré kritiky provází i slušná návštěvnost. Do dnešního dne Rocky Balboa vydělal celosvětově přes $130 milionů.